Tady Vertus, vítejte u dalšího pokračování z hry SnowRunner. Dneska máme tady tak to mi to nějak nevychází dneska. Na přívěs ještě máme tady ten opuštěný kolchoz. Potřebuji vyrobit prkna. Takže teď jedu do dřevotvaru na druhém konci mapy. Byl jsem ty střední klády, jak to tam bylo, mám rozvíst dohromady čtyři prkna, nebo sice na mapě jsou, ale cik-cak, a tak já se spíš ještě stejně musím vyrobit, takže to pak velmi zezadu na nás. Jen si tam musím dostat teda s nějaký nakladací autem, na který ty prkna dám, teď nevím, co použiju. No já zase koukám, že bych jel tudy, že sebevrachty. No, já to radši objedu. A teď ten mrzák právě řekl. Vyměnil jsem auto, vzal jsem si tu tajdu, s tou to jde evidentně líp. Jsem ten intermission byl takovej hodně rozskákaný. Tady to má zase teda strašně velké poměrně otáčení. Takže musím pořád souvat. Když jsem se dostal pro ty kláry, tak jsem to tam asi na 4 kláry, když jsem se otočil. Takže asi takhle. Včera se mi to zase nepovedlo, zase jsem si zapomněl zapojit mikrofon. Takže jsem mluvil do prázdna. A to došlo, až když jsem dal zpracovávat videokontrolu na hlo. Výzvuková stopa. Vzala roha. Tak, opět jsem na to zapomněl, na to co se dá. Už se stalo, měl jsem to jako hotovej, tak proč o něj přijít, že jo. Se tam i hezky postavil na zadní, krásně to tam zapanáčkovalo, tak jsem si to přitáhl provazem. Celkem rychlý to silniční auto, jo. Když se nadvázím, tak teda jako sprat, jako kofr. Wow, necípej, ale nechce ani takhle jet, jo. Ty jo, ale chlastá pěkně, ale nevím, jestli mám vůbec dojedu. No tak, hod tam něco. Já tady po cestě žádný palivu už asi nemám. No, každopádně, teď teda pomaličku pojedu, ono to žádná velká rychlost nebude. Bude to na dlouhý elektron, než se tam dohrabu. Pak si vezmu asi tu druhou tajgu. Wow. Z toho to pak budu rozvážet. Takže to zase ukazuje po jednom městě, tak já si budu zase vítat jak hadr na holi. Takže uvidím ještě. Takže jedeme, až budu dřevotvaru, tak to tam zase zapneme. Tak už se řídím cestou na cestou, avšak tady mám taky jeden velký pluser, a to je ten, že já tady mám sakra, tady překážku. To je pod číslo jedna. Ale tady opět, ale druhý problém, že já tady nemám žádný palivo. Tady mám pár litříků Hammerovi. Já pak jít mě zajet si pro palivo až až do týdne toho počátečního místa, tam je ten generátor. Tak já tady hlavně potřebuji vidět, tak na tohle strana je prázdná, tady nemám nic. Tak, tady potřebuji nechat udělat prkna. Vezit trámy. Teda trámy. Klády vole. Skladiště. Tak, a uděláme. Cože? Mí nadřevěný prkna musí být dlouhý klády, to si děláš cecky, vole. Dřevěný prkna.
střední klády 6, výroba 1. Super, tak tohle to bych měl teda. Takže prkínka mám vyrobený. Jo, a tohle musím dát teda někam stranou, protože na tohle nic nenaložím. Bohužel, to tak je. Což je teda dost velká nevýhoda. Že na to už nic nenaložím. Tady to mám rozsekaný. Co bych asi se vysnul ty člověče? A nechat to opravit. Abych s tím odpověděl. Naložit a odvést. Vypnout. Tak, a já se musím podívat. Azov. Hele, tady je Azov. 52% paliva. To bych mohl s tímhle tam dojet, čověče. Akorát se odsaď musím nějak dostat z toho zapeklitýho místa prokletýho. Tady mám i auto s návěsem, ale... Zix. Když já tady mám Taigu vlastně. Co je? Co mě tady drží? Kde? Říkej, že pařez. Vypadá to tak. Já v něm nemám naftu. To mě k hovnu. Teda tím pádem já to musím pořešit jinak. Hejdo, nějak se to tady boří. Tam ale asi neprojedu, možná to projedu teda tady nějak. Zkusím. No, každopádně naložíme. Dřevní prkna. Počkej, já to potřebuji dát na auto, ano, jeden, dva, výbor dělaně, mám naloženo. Tak teď se tady nějak otočit a začít rozbážet. Je tady hodně malé místo, sakra, kdy to nepůjde. Já asi budu muset vyhoukat ten plot. Uhni plote, uhni, já tady potřebuji projet. Taková pěkná cesta tady hned vznikne. Se to tady člověk takhle musí vyhoukat. Vyhoukat, jak vyhoukaná svá. Hlavně se nepřevrátí. No, tenhle kušel nemále. Mám teda auto bez jeřábu, že jo? Takže by to bylo hodně blbý. Jeřáb teda. Přívěs jsem nechal ty čerpačky tam. A vzal jsem si tady ten, co tady překážel, aby nepřekážel. Takže takhle asi. No a já teda jedu. Ty vole, že jsem vedle pořezu, jsem si ho nevšiml, kurně vrát. Kurně vrát na kvadrát. Fakt jsem chtěl jet studia, myslím, že ne. A nebo fakt chtěl. Asi jo, člověče, vypadá to, že chtěl. Já to ještě málem přijel, no tak každopádně. Tudy má. Kamže to vezvu? Až sem, ty Hugo. Tady je ta bažina, přes tu nepojedu. To ne, ale vycucnu tady asi banditu. Ještě uvidím, no. Nevím, jestli ho využiju. Přeci jenom zase máte nejřád, kdyby něco, že bych ho eventuálně mohl použít. Mám něco přes půl nádrže, to není moc. No, uvidím, jak to dopadne. Mám teda silniční převod. Tak prázdně jsem to valit mohl na háčko, to je pěkně, ale trošku jsem si tím poškodil motorik. Takže asi možná už těžičku z pepínka. Táhneš to? Táhne to, koukej, já ten jde jak zprchně. Oh.
načapaný jsem pěkně. Nechal jsem si napsat antibiotika. Takže baš antibiotika, no to teda ty vole bomba, nestačí jedna nemazina, musím mít ještě jednu. A zatím furt musím mít něco extra, to je hrůza ty vole. Ježiš, má ještě k tomu zubaři funu, a to mě bude rvát zub. Minimálně jeden. Jeden ten zub blbosti, cítím, že ještě mám. Vlastně já mám dva zuby blbosti. Proto jsem poloblbej a já jsem to teď chtěl, tyhle. Když jsem rozjetý, zase abych zastavoval. Ne, přes závod ne, tudýma. Tudýma. To tady takhle profrčet. No to jde i tudy, ale tady těch stromů je trošku moc. Takže to musím sem, pak zase zpátky, vole. Šeškárna. Šeškárna ta škárna, tyjo. Čekej, Vandito, kolik máš toho benálu? On má ještě na střeše. Fajn, tomu stačí, co má na střeše. Nazdar, nebavím se s tebou více. No, nechám to jenom takhle na to háčko. Tak mě jezdím zbytečně rychle. Abych to tady někde neoklopil. To je ten lek, co dělá zase tež. No, to je spekta, nevím, kdy to je, to jako jo. Ta fyzika prostě tady je taková, je trošičku divoká. Wow, no vidíš to tady. Ne tak rychle. Ne. Tak, tady má. Au. Tak mě to staví ke straně, podpora. A jízle, nepřevrať se. Ritz, pis, bum, zašel. Hlu. No, tenhle bych nejradši tady nechal, ale zase takovou prázdninou, ten to se mě taky nechce. Bych pak musel letáhnout furt. Doufám, že mě je slyšet, kde se mi mluví. Hlásek máme koní pásek. Jo, až sem. Až sem. A takhle. Kurně, dokonale sama. Takže budete mít dříví, na co chcete ty hranolky. To nebude na topení. Caber. Co ti nějak unece? Prtínka asi něco vážej. Počkej. To bylo moc velký obsání. Tak vám to tady trošičku pohořu. A jen trošku. No to není bezpečná jízda teda. To se tam kládí jako blázen. Tak, teď už se můžeme rozjet. Výborně, to je on, to je on, to je jízda, to je správně. Takhle to by to bylo pravno. Víš, co to tady máte za bordel? Krucíš. Ne. Na tomhle teda nechci zůstat vysvět, to opravdu ne. To jsem si vybral dobrý místo, jo. Já to musím zítámhle
Doprava, tady je ten strom. Je tady. Takhle. Ochrana pařezy. Ty vlko, ještě pařezy se neseru. To asi nemá rádo většina lidí. Když vám to vezu, ty prkínka do prkínka. Tak, správa nákladu, máte tady jedny prkna, jo? Tak, fáze dokončena, druhý prkna to chce teda... No, hlavně, že jsem tam tu jel a já se teď jak debil musím zase vracet zpátky. Tak to je teda bombastický, úplně nádherný, ty vole. Já bych za to vraždil. Ježi, ono mi to vzalo z auta, já jsem kůň. Vraťte mi to. Do prdele. On to asi někde ovlivní, co? Mám takový tušení. Budu tát přívěs plný, auto bude prázdný. Tak já ho musím odpojit. Moment, hele, tady to není. Teď zůstanu viset na tomhle stromě a mě odvezou. Gumácký. To je gumácký strom. No a tentokrát asi jenom radši po cestě. Jeden. Ty vole, ty vole. Přece jenom na tom poli to trošku víc skákalo. Takhle mě vyčůrat se mnou. Teda není vůbec hezký. Fakt je spíš na náves, než na auto s přívěsem. Podívej, ty vole. Co myslíš, projedeme to? Já tam schválně najdu místo s autem s vlekem. Bum. To si děláš prdel. Tak těch prkínek jsem si tam teda nějak nevšiml. To jsou talenti, ty vole, oni to naserou takhle idiotsky. Takže přívěs odpojím. Já bych to potřeboval přeložit. Otevřem si vrátka. Jak to bylo skovaný, jak jsem to neviděl, kurně. Bylo to v čouru. Takže. Vloženo. No. A teď teda bych se mohl podívat, kam jedu s tím zbytkem. Tady to mám naložit a tamhle vyložit. Odsaď. No, tady je takový kokotský terén. No, já to risknu s tím přívěsem, jenže zase ho mám obrácený. Péra skoro kaput. Mě udělala tahle hromada prkna. Hlavně, že tady mají prkna. Ale ne, já jim musím prkna vyvíst. Který krok musím oddělal? Já už to vidím na zadku. Ach jo. Tak pojď. Může to bude připojit. Jo. Teď se tady musím tedy nějakým způsobem otočit. Paliva půlka nádrže, to ještě jde. Hlavně se trefit na mostek ještě, že jo? To je zajímavý odsaď. Už to asi neprojedu, co?
kousek ťounou. Tak, už jsem na mostku. A co mi na to řekne přívěs? Měl jet za mnou. Jo, jede za mnou. Jede za mnou. Super. Super, jede za mnou. Výborně. Kamže to vezu, jo, až vlastně na druhou stranu. Až na druhou stranu tohoto světa. Ty prázdný mrchy bych mohl, ale to má cenu. Já už jsem asi žádný auty kupovat nebudu. No to je blbý, tohle plné, to prázdný. Tak hlavně to nevytratit, ne? Ty vole, to je kobyla spašená. Vládička stříká, ložičky ložičkujou. Kakáníčko kaká a tak dále a tak dále. Můžu zpravovat gumu, koukám, že ani není potřeba, já zařadím normálně. Už tady naletím jak spašený. Vůbec mu nevadí, že má prázdný kolo, plná pohoda. Na dvojku. Projedem to, že jo? Že to projedem? To ať mi to neřekne, že to ode mě nevezme ty prkny, když to mám na vlaku. Koukám, že ta spotřeba je úplně děsivá. Jen děsivou spotřebu jsem měl i dneska já ráno, když omezoval, nastartoval jsem fabku. A je. Já totiž myslím, nemám gumy do bahna. Já mám jen ty, tuším ty univerzály. Dáš to? Jo, s gejzírem. Ten gejzír. Bych tam vůbec dojel, že jo? No tak. Jo, to je těsný, co tam přivez dělá. Harakiri. Ty vole, ještě tohle, no, výborně. Co ještě? Mě předvedeš pěknýho. Tančící přívěs. Konka už se zobrazila, výborně. Bude mi tak. Ještě, že jsem mohl ukrást palivo nějaký. Jenom bych si musel nechat kluvit. Zřejmě. Super. Ať žijou asfaltky. Si trošku rozjedeme. A začíná to tancovat. Není dobrý. Sedmička. Jsem naložený, to tak rychle nepojede. Ale co jsem měl včera toho tahu na silničního, ten teda tady jsem to rozbil prázdný, to byla jízda. Se likvidujeme ploty. Kam to chcete? Jo, tamhle. Tady je poslední fůrka. Tak vám to semezu. Tisíc zkušeností. Předseda vám stiskne ruku a na schůzi slavnostně předá poděkování. Tak jo, tak dík. Takže dneska je to
Zase všecko, nouzové přistání si strčte do prdele, to nebudu hrát. Příště si dáme, tohle ne, tohle taky ne. Tak příště si obnovíme závod, to bude masakr. Stavební přívěs, ale který, teď nevím, jestli to je na vysoký nebo na nízký. Kdyby na vysoký, tak tady auto mám. Srub do zóny oprav, takže ten budu muset vyrobit. Tam budu zase muset dovést nějaký ty komponenty. Tohleto předsvakávání, co udělali, mě docela sere teda, jo. Kabelový přívěs. A ještě cihly, vole. Cihly, prkna, dvoje, ty tam mám, cement, a ještě dotovární kotelny, cement, písek, prkna, ty vole, generátor elektřiny, kde je? Jo, tenhle ten, jo, kam? Sem, aha. Podsamcať. Ty vole, tak to je hodně komplikovaná mise, to bude zajímavé. Takže dneska je to všechno, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Mějte se a čus.